šéfa ale risotto přílohu hodíš zelený přes. Začínáme ale risottem, respektive šafránem. Romane, když se řekne, že je něčeho jako šafrán, to už jste to vlastně říkal v tom prvním vstupu, tak to znamená, že by to mělo být malinko, ale zároveň při slově šafrán se mi vybaví něco nedostupného, drahého. Jak to je v tomto případě s šafránem vlastně? No, šafrán to je velice zajímavé kořen. Je to nejdražší kořen na světě. A v podstatě já se nevybavuju nic